zde probíhá živý vysílání. To, co vlastně slyšíte v rádiu, tak to tady nějakým způsobem dáváme dohromady s moderátorem. Tady je jedno studio, tady je druhý studio, v tom menším studiu za váma. Tam přijde zhruba za nějakých 8 minut zprávařka a celou vlastně všechny zprávy. A po těch zprávách bude pokračovat živý vysílání. Dneska ho má tady moderátor Váďa Štělíček a to probíhá tadyhle z toho studia velkého. Tady je zvuková režie, zde jsou celá ta technika, je tady nějakým způsobem napojená. A mým úkolem je tady teda nějak dohlídat čas, aby jsme se pohybovali v reálném čase, aby jsme nepřetáhli nikde, naopak nám nic nechybělo. Zároveň tady vidíte nějaký úrovně, které se hlídají, které se prostě posílají dál na vysílače. A techniku prostě tady ten člověk, který tady sedí, musí nějakým způsobem počírovat. Tady to vidíte, že to je hlavní počítač, to je vysílací počítač, který se vysílá. Dneska vlastně už převážně z toho počítače, že dřív to bylo tak, že se samozřejmě využívala technika ještě kolem, takže byly různý CDčka, byly tam dokonce magnetofonové pásky ještě. Ale taky si možná někteří pamatujete na dobu, kdy to chodilo tak, že moderátor ohlásil, že teď si počkáme na časové znamení a čekalo se třeba i půl minuty nebo i minuta, protože se to nedalo přesně trefit, neměli jsme počítače, takže dneska už tohle je trošku jednodušší. Já přesně vím, jak ten pořad dlouho bude trvat na vteřinku a můžu si to podle toho nějakým způsobem dočesávat, aby to vyšlo přesně. Seznámili mimo jiné s dnešním programem v Plzni i v Dobřanech. Karlovy Vary, ty zahajují lázeňskou sezónu. Po celý víkend se na mnoha místech města konají kulturní a společenské akce. Do centra dění se vypravíme už za chvíli. I proto s námi zůstaňte. Připravená je také telefonická soutěž o atraktivní cenu. Máme 5 minut po 15. hodině. Vladimír Šťovíček vám přeje hezké odpoledne. Veškerá věda.